Moje jméno Matymaty, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme tanky. Ano, hraju tu poprvé, takže mám tady tutoriál. Takže. Oh. A to je můj cíl. Tam je můj cíl. Jak zahájím palubu. Dobrý. Lidi, teďka to bude taková věc, takže já vás dám až do další hry. Tak už bychom měli začít hru. Tady. Víš, já jsem jmenuji. Do mě nechce střelit. Vůbec nějaký ještě Čech není. Škoda. Penízek. Vezmeme nejpěšší 50 % čatanky vlastně mají to a to nebude mnohem lepší. Dobrý. Tiché. Ne! Proč? Aby jsem to vyhrál. Vyhrál. Jdem dál. Tuto mapu. Tak, dobrý. Já jako dlouho natáčíme 4 minuty, tak to docela utíká. Tak já jsem ubral. Sakryš. A mě teďka ubere taky. Jída. Co, kolik mě ubral? Teď kolik jsem mu ubral já. Když toho trefím nazadu, znamená to to, že ho trefím na no to. Já jsem trefil toho Kim.
Dobře. Hladí. Ne, já prostě netrefím. Když se hýbám. Prostě ho musím počkat. On zemřel? Teď půjdu ze zadu. Budu ze zadky mít. Jak to běhlo, dobře. Au, co to bylo? Co to bylo? S kam to bylo? Co to bylo a s kam? Uf, já. Dobře, tak ho můžu sundat. Čau, kámo. Takže. Tak jako já bych nechtěl ten zemřet. Což je, můžu zvrhnout. Jde. Dobře. Moc se omlouvám za to, že jsem to střihnul, musel jsem dojít dnes na záchod. Natáčím už 7 minut. Takže bychom na tom záchodu mohli ukončit. Tak to už je. To bude náš poslední battle. Dobře. Dobře, beru. To jak dál. Takže kamarádičku, jsem dobrý, že jsem tak hrál. Takže s tím jsem mnou furt hrál. Skvěle, tebo. Asi jsme kámoši. Jádrový knedlíček. Tak jako... Oh, počkej. Haha. Haha. Nebude? Já jsem myslel, že jsme kamarádi. Konec.
konečně toto trvalo. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte like, především odběr a